Vítejte u Recetoxu, výzkumného centra Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Máte rádi chemii, ale chtěli byste to propojit s dalšími obory, jako je životní prostředí nebo lidské zdraví. Možná právě toto místo je přesně pro vás. Tak pojďme se na to podívat. Teď jste ve třeťáku, možná už ve čtvrťáku, a je na čase přemýšlet, co budete dělat po maturitě. Pojďme se podívat, jak to tady vypadá. Můžeme? Není náhoda, že jsme zrovna tady v přednáškové místnosti, která by prakticky mohla být kdekoliv. Když přijdete na výšku, prváku vždy začnete studovat základy všech oborů, na kterých poté budete stavět. Nemusíte se bát, že s nástupem do prváku po vás budou chtít už vysokoškolské znalosti. Začátky jsou vždy o tom, že se s ostatními srovnáte na stejnou úroveň, od základů až do hloubky předmětů. Už od prváku se dostanete i do laboratoří. Chemii miluju. Už mě asi trochu znáte, ale co je zásadní, abyste ji propojovali s dalšími obory. Můžete vybírat z nabídky celé Masarykovy univerzity, třeba ze sousední lékařské fakulty. Studijní program Životní prostředí a zdraví kombinuje chemii s hlubokým porozuměním dopadů životního prostředí na přírodu a člověka. Co si pod tím představit? Důležité je, že na začátku studia si vybíráte ze dvou specializací. Bude to více chemický směr, environmentální chemie a toxikologie, kde budete studovat vlivy životního prostředí, třeba na organismy ve vodě. Nebo to bude specializace environmentální zdraví, kde budete studovat, jak látky v přírodě mohou ovlivnit zdraví člověka. Už od prvního ročníku se dostanete do laboratoří, a nejen to. Nebudete jen ve škole, budete jezdit na terénní cvičení a exkurze. Už v prváku vám představí výzkumné projekty, kterým se v Recetoxu věnují. Když budete šikovní, můžete na některém z nich začít pracovat již od druháku. Nejpozději ve třetím ročníku si ale některý z projektů vyberete povinně, a to pro svoji bakalářskou práci. Na co se třeba v Recetoxu zaměřují? Tady. To, co skoro nevidíte, jsou hrotnatky, takzvané dafnie. A ty nám dokážou hrozně moc říct, například o vodních plochách nebo vodních tocích, protože jsou extrémně citlivé na látky v nich. Fluorescenční mikroskopie je metoda, která nám dovoluje sledovat, co se děje na úrovni buněk a molekul. A co tady vidíte? Jeden z rozdílů mezi rakovinnými a zdravými buňkami je v tom, že rakoviny nekomunikují se svým okolím. Vědci tady zjišťují mechanismy komunikace a co může pomoci, aby opět buňka začala vymiňovat informace. Znáte ty typické obrázky z fotobank, kde vědec zkoumá, co právě teď objevil ve svém vzorku? Tak takhle to vážně nefunguje. Tady na Recetoxu se naučíte, jaké všechny přístroje existují a které hlavně v danou situaci a pro daný vzorek můžete použít. Naučíte se, jak převádět vzorky do roztoku, třeba pomocí tohoto extraktoru. To, co jíte, v jaké jste kondici nebo kde žijete, ovlivňuje mikroorganismy, které žijí ve vašich střevech. Tady na Recetoxu můžete spolupracovat na výzkumu v laboratoři analýzy mikrobiomu. Během studia se naučíte zacházet s flowboxem, ve kterém je sterilní prostředí. A to proto, abyste si nekontaminovali vzorky zvenčí. Biobanka CellSpac je místo, kde se skladují tisíce a tisíce vzorků po dobu desítek let. Čemu to je? Představte si situaci, kdy děláme populační studii na lidech, o kterých víme, co jedli, čím byli vakcinováni a podobně. No a třeba za 30 let jsme schopni vyhodnotit, jaký to mělo vliv na jejich život, třeba na jeho kvalitu nebo jeho délku. No a k tomu slouží právě biobanka na Recetoxu. Na závěr vám chci fakt ukázat svoji nejoblíbenější věc v laboratoři, a to je automatická pipeta. Můžete si nastavit úplně strašně malé objemy, a to třeba 500 mikrolitrů, no a potom už jenom vezmete vzorek a rozpipetováváte dál do malých vialek. Není to super? Lektor Kuba je průvodce studiem. To znamená, že se ho můžete na cokoliv zeptat během toho, jak tady budete na Recetoxu. Ahoj, Kubo. Ahoj. Kdy se studenty poprvé potkáš? Se studenty se potkám hned v prvním týdnu semestru, a to několikrát. Obvykle se jich na začátku ptáme, odkud k nám přišli, jaká je jejich motivace studovat a jaké jsou jejich očekávání. S čím za tebou můžou přijít? Prakticky s čímkoliv, co se týká studia, například takové ty formální problémy, ať už konzultace k seminářům, nebo i pak takové hlubší problémy, jako když hledají motivaci studovat, nebo nevědí, jak ve studiu dál. Jak často s nimi trávíš čas? Se studenty se potkávám každý rok na seminářích.
Pak je to hodně individuální, ale vždycky jsem tady pro ně. Existuje něco, co nedokážeš vyřešit? Když student vůbec nemá zájem o studium a nechce ani komunikovat, tak s tím bohužel nic neudělám. Mít někoho, na koho se můžete během studia obrátit, to mám fakt hodně závidím. To já jsem totiž na vysoké škole neměla. Proto tohle považuji za velkou výhodu studia na Recetoxu. Jaké uplatnění najdete po studiu? To je zcela zásadní otázka. Když už něco vystudujete, najdete v práci v oboru? Tady se tak nějak předpokládá, že po bakaláři půjdete na navazující magisterské studium. Tak se to prakticky dělá v každém oboru. Pokud se budete chtít stát vědci, budete samozřejmě pokračovat dál v doktorském studiu. Práce ve vědě a výzkumu je jedno z možných uplatnění. Dále ale můžete najít pozice podle své specializace například ve státní správě nebo v mezinárodních organizacích, které se zabývají ochranou životního prostředí nebo veřejného zdraví. Ale upřímně, myslíte, že jsem při nástupu na vysokou školu věděla, že budu učit chemii a popularizovat vědu? Kdo ví, jaké možnosti se ukážou za 5-10 let? Hledáte studium, kde propojíte chemii, biologii, životní prostředí nebo lidské zdraví? Možná jste ho právě teď našli. Mrkněte na stránky studijního programu Životní prostředí a zdraví. V popisku najdete odkaz. A já teda jdu. Tak. OK, tak já už asi půjdu.